Dobrý večer, dámy a pánové, vážení odběratele, já vám děkuji, že jste klikli na tohle video. Dneska tady máme první e, čtení z knihy Následník trůnu. O čem kniha pojednává, to vám teď v rychlosti z tohohle obsahu přečtu. Začínají letní prázdniny, konečně jsou dny plné sluníčka a všichni je mohou trávit venku s přáteli. Stejně tak je tomu i v našem příběhu, kdy jsou kluci Adam a Martin pozváni na chatu jejich kamarádky Renaty. Krom jejího otravného bratra je zde také sestřenice Natka, která se Martinovi zalíbí. Dějem zamotají ještě další dva kamarádi. Na Kraskov jezdí léta s rodiči Tomáš a letos si přizval i staršího Jakuba. Příběh by nebyl neobvyklý, pokud by zůstalo jen u tohoto, ačkoliv i tak je zajímavé číst, jaké žárlivé zápletky a nezapomenutelné vtípky nastanou. Nýbrž velké ozvláštnění přichází, když se parta rozhodne podniknout výlet na chatu masového vraha. Kým budou spatřeni? Proč je ten člověk pronásleduje po celý týden? Přečtěte si detektivní dramatický příběh a vžijte se do něj tak, jako samotní aktéři. Kniha je totiž napsána dle skutečné události. U následujících dvou kapitol, které tady dneska spolu strávíme, vás nemusím až tak úplně varovat, ale později se dostaneme do části knížky, která je trošku temnější. Jdeme na to. Tento příběh je inspirován skutečnou událostí, která se stala partě mladých lidí ve vesničce jménem Kraskov. Mnohé myšlenky jsou smyšlené a vzhledem k dlouhému intervalu jsou poupravené i některé situace. Kniha však končí smyšleným koncem. Nic není dokázáno a nejspíš ani vyřešeno. Co se může stát v místě zrádné minulosti? V bezpečí jsou jenom čtenáři. Následník trůnu, ale Kajzner. Kapitola první. Přesně podle plánu. Za šest minut jedna. Během dvou minut je to tady. Znělo v hlavě oběma z stojících uprostřed nástupiště a čekající jít na vlak, který je odveze do Čáslavy. Adam i Marty, tedy Martin, právě přemýšleli nad tím, jak rychle asi zvládnou přestup z vlaku do vlaku. Do vlaku, který směřuje dál tam, kam potřebovali. V Třemošnici se totiž mají sejít s Renatou, jejich kamarádkou, která je právě pozvala k sobě na chatu na týdenní pobyt. Renata byla jen o rok starší než kluci. Bylo jí 16. No jo, ale z střemošnice? Marty nebyl příliš obeznámen s plánem Adama a Renaty. Vlastně na plánování ani nebyl. Doufal jen, že dojede na Kraskov a s kamarády se ubytuje v chatě nebo ve stanu, který si na rameni vezl. Počítal s tím, že k sobě vezme i Adama. Tak teda ještě jednou. Dojedeme teď do Čáslavy, tam přestoupíme na vlak do Třemošnice a na tom nádraží už bude čekat Rendia. Tašky nám prej vezmou její rodiče autem a my, aby jsme jakože poznali okolní kraj, půjdeme pěšky, ok? Marty přikývl a zdálo se, že se už nemůže dočkat. To ostatně ani Adam. Bylo už pět minut potom, co měl přijet vlak. Sakara, už tady měl být. Adam vycítil, že se jejich plány začínají komplikovat. To on ze srdce nenáviděl. To, když mu plány nevídou, nebo mu je někdo chytrý překazí. V klidu máme čas. Marty byl kliděs, neměl co řešit. Uvědomoval si, že jede na chatu, kde bude týden bez svých rodičů a bude si to náležitě užívat. Bylo potřeba, aby si to ale uvědomil i Áda. Najednou se prudce zvedl vítr. Bylo slyšet dosti otravné zvuky a jen co se kluci otočili, mohli si říct: Konečně! Právě jim dorazil vlak. Ten přijel ze směru Praha a pokračoval na Brno. Nebylo tudíž divu, že z něj vystupovalo tolik turistů i obyčejných lidí, což ale kluky nijak nepotěšilo. Další: Konečně! Padlo za posledním vystupujícím člověkem. Tedy, když mohly být nahoru vyhoupnuty tašky s věcmi a jídlem, jídlem na celý týden. Následně za nimi i Adam a Martin z batohy na zádech. Počele jim stékal pot. Šílený vedro, prohodil jeden z nich. Vlak nebyl rozdělen na kupé, spíš jen na určitý počet čtyřmístních sedaček v jednom dlouhém vagónu. Tašky nahoru, kluci sednout a vlak, můžeme jet! Tak jo, myslím, že už asi stíháme. S úsměvem prohodil Adam a rozhodl se konečně si cestu užít. Byl jsi někdy na Kraskově? Marty držel v ruce mapu. Ne, ani nevím, kde by to mělo být. Oba pak vybuchly smíchy. Ani jeden z nich vůbec netušil, kam to vlastně jedou. Ani to, jak vypadá Jerenčí chata. A dokonce ani to, že ve vlaku s nimi jede 19 Jakub a má namířeno přesně tam, kam oni. Byl z Kutné hory, jako oni. Jel tam za svým kámošem Tomášem. Odkud? Z Kutné hory, aby jich tam nebylo málo. Cesta utíkala celkem rychle. Za okny se míhala lesní a polní krajina. Pole byla porostlá kukuřicí a téměř všude smrděl kraví hnůj. Nebylo to tedy nic příjemného a stáhlo to za to, když v Třemošníci vystoupili. A výletníci! Renča byla obyčejná pubertěč. Vysmála se klukům hned, jakmile je uviděla. Takových tašek, vy se sem snad stěhujete? Tomáš a Jakub se za jejich zády pozdravili svými starými fintami. Jeden plácel druhého, zatímco druhý plácel prvního, pak si podali ruce a objali se kolem ramen. Možná to mělo vypadat drsňácky. Společně pak vyšli z nádraží a pokračovali cestou k centru. Ještě vám chci říct, prohodila Renata směrem ke klukům k Adamovi a k Martimu. Naši nám tašky nevezmou. Klukův výraz byl hodně překvapený. Oba v sobě nyní dusili vztek, nevěděli, jestli to Renča myslí vážně nebo je chtěla jenom postrašit. Došlo jim to, když za svou předešlou větou dodala: Nevezmou je tady. Spat jim kámen ze srdce. Ale kde jim teda vemou tašky? Podle Martyho mapy byla celá cesta kopcem nahoru a to by jaksi s takovým nákladem nešlo. No a pokud by to přece šlo, trvalo by to mnohem díl. Čekaj na nás dole ve městě. Zasmála se a dala tím najevo, že má dneska náladu žertovat. Jak jste se sem těšili? Čekala snad odpověď. Vůbec? Jistě, že jsme se sem těšili, ale tohle překvapení si zmohla odpustit. Adam se tvářil tak, jako že tu srandu bere, ale ve skutečnosti se z toho joke'u nemohl zpamatovat. Nevěděl, jak to cítil Marty, zdálo se, že i on je v přetvárce dobrý. Tak jo, teď to nakonec dopadlo dobře, ne? Nedaleko odsaď mají chatu i babička s dědou, prohodil Adam. Je to v Rudově, asi kilák od Lichnice. Jo, ta je tudy po silnici do komce. Do komce, vole. Jo, ta je tudy do silnici... <laughs> to bude dobrý za chvilku. Jo, ta je tudy po silnici do kopce, ponaučila Jereny. Pak Áda pokračoval. Ale já to v Třemošnici tudíž znám, že jo. A Kraskov? No, ten bohužel ne. Áda se s úsměvem přiznal. Ahoj! Protáhla svůj pozdrav Renaty mamka Hanka. Tomáš a Jakub zatím pokračovali v cestě, na níž je měli ostatní brzy dohnat. To ale asi nevíde. Tašky si dejte do kufru. Reny, tam už se to asi nevejde. Hanka je přece nabírala po cestě. Jela si sem nakoupit a proto měla v kufru auta svůj nákup. Dejte je prosím na zadní sedadla. V tu chvíli vystoupil zadními dveřmi Pavel. Renaty ujetej brácha. Vy nejedete autem. Zeptal se na takovou stupiditu, že je všichni pochopili, tak teď začne opravdová sranda. Nezamýšleli se z něj tu srandu dělat, ale stačilo, když promluvil on sám. Bylo mu třináct. Dítě <laughs> úplně byl bej. Reny kluky probodla pohledem. Myslela si asi to tež, ale byla u toho mamka, takže to moc přiznávat nechtěla. Mami, oni nejedou autem. Pavel nedostal odpověď ani od ní, protože zrovna nakládala tašky s věcmi do auta. Přesto ho slyšela. Na znamení toho potom ukázala na plná zadní sedadla a řekla. Ty už taky ne? Kluci opět vybuchli smíchy. Pavel si to uvědomil, začal je i on probodávat pohledem a myslel si buchví, jak nevypadá zlostně. Reny, vemte si ho sebou. Hanka to snad udělala na schvál. No nic. Tak jo, teď bychom si tu mohli dát rozchod, co? Renata hned převzala velení, jelikož mamina už odjela. Ne, že by kluci nesouhlasili, ale Renčí přístup vypadal asi takto. Já jsem tu paní, mě budete poslouchat a mě to tady patří a tak podobně. Mohla by trošku ubrat, co? Řekl Adam Marty mu na cestě do obchodu, kde si chtěli během rozchodu koupit energy drinky. Jo, asi jo. A ten Pavel, ten je dobrý, co? Nadhodil Marty tak trošku jiné téma. Jo, ten teda je. Áda se ho neuvěřitelně dobře chytil a vydrželo jim to až do cíle cesty. Tak co, nakoupili jste? Renata čekala tam, kde se měli sejít, prý už nějakou dobu. Teď se chystala provést i po okolních cestách a vyrazili směr Kraskov. Cesta byla opravdu do kopce, nebyl až tak prudký, jak si mysleli, ale kopec to byl. Dále vedla cesta lesem, okolo řeky, pak do menší vesničky před Kraskovem a k nějaké společnosti, kterou jim Reny podrobně popsala ale kluky to zajímalo asi tak, jako zbytek historie okolí. Jmenuje se to tu Hervičino údolí. Jen jedna informace byla na nejvíc zajímavá. Na Kraskově měl dokonce chatu Marhoun. Prohodila Renda a kluky to tedy zaujalo, chtěli vědět víc. Teda, ta chata tam ještě stojí, je hluboko v lese, má zamřížovaný okna a je to docela strašidelný. Budeme se tam jednu noc podívat. Pokoušela. Ne, Adam byl jasně proti. Krom toho, že to byl blázínek, byl to taky pěkný strašpitel. Marty možná taky, ale v určitých situacích by zvládal určitě líp než Adam jakýkoliv nástrahy. Neblbni, teď ten by byl posranej, narážel Pavel. Jeden jak druhý vlastně. Pak spustil svůj zlověstný smích. Renčo, ozval se Adam, jehož výraz v tváři jasně napovídal, co chce vlastně říct. Je tady jenom chvíli, ale už mě neskutečně, však on se odpojí, Přerušila ho Renata včas, než se stačil vulgárně vyjádřit. Nesnad proto, že by to Pavel mohl pochytit ten znal už nepochybně mnohem horší výrazy ale proto, že by mu mohla do hlavy vstoupit ta jeho skrývaná agrese. Kde? Kde se mám odpojit? Zmátla ho dokonale. Hele, my půjdeme projít Kraskov, jen co si k nám kluci dají svoje věci a třeba rozdělají stan. Mezitím Marti mu vyklouzlo něco jako. A sakra, tak to tam s ním budeme ještě dlouho. Narážel nejspíš na postavení stanů. Renča pokračovala. Ale ty zůstaneš na chatě, sebou tě fakt nechcem. Poslední Pavlova slova, než uraženě a cíle vědomě vyrazil napřed, byla Tak já to řeknu mámě. <laughs> Ulevili si. No, tak kluci, mám pro vás ještě jednu zprávu. Kluci už asi raději nic neříkali, jen čekali, co z Renaty vypadne. Na chatě bude i sestřenka. Na ty. Ale nebojte, myslím, že se vám bude líbit. Vzájemné pohledy naznačující jednoduše vrr, Nebyly k přehlídnutí. Pak se Adam probral. Počkej, Natála Kopečná? Ty ji znáš? Udivila se Reny. No jasně, chodil jsem s ní na základce do třídy. Aha, to by mě nenapadlo, no tak aspoň se znáte. Pak pokračovala a už si jen užívala cestu, která by se každým okamžikem měla stáčet právě k naší vesničce. Hele, je pěkná, Ozvalu se ze zadu i s odpovědí. Si píš. Kapitola druhá, vrstvy kraskova. Trvalo ještě pár minut, než Renata dovedla kluky k chatě. Přesně jak jsem řekla, je tady plno místa. Kluci si právě vychutnávali pohled na rozlehlou zelenou zahradu zdobenou malými stromečky v záhoncích, zahradními sádrovými trpaslíky kolem plotu tuje a nakonec velký altánek, který pokrývala sněhově bílá deka. Všechno tu vypadalo velice upraveně a vytvářelo příjemné prostředí. Chata, respektive takový menší domek, stál na druhém konci zahrady, než teď byly. Tedy oproti vratům za malým betonovým pódiem. Pódium napadlo Adama okamžitě, jelikož měl hrozně rád divadlo a rád se předváděl. Každý ho měl proto za komika. Máma, napadlo zase jako první renču. A mělo to též svůj důvod. Mamka ustála ve dveřích chaty a na skupinku cestou strhaných dětí s úsměvem mávala, čímž se zvolávala k odpolední svačině. Co si večer zahrát Monopoly? Navrhla Renča, když seděli u stolu a dojídali poslední kousky chleba s paštíkou. Marty s se již poznali a teď se vedle sebe smáli na velké sedací houpačce. Jo, to je docela dobrý nápad, souhlasil i Adam. No a teď odpoledne vám ukážu, co tady všechno je. Kluci se na sebe podívali s výrazem, kterým opět dokazovali svůj velký zájem. Ale nejdřív si asi postavíte stany, třeba přijdeme pozdě. Stejně diktátorské sklony jako Renata měla i Natála. Adam ji znal, ale Marty s tím moc nepočítal. Tak hlavu zůru a ber to pozitivně, vole. Nechal se slyšet Ade a poplácal ho po rameni. Pak vyrazili k jejich stanu. Ani jeden si nebyli moc jistí, že ho zvládnou narovnat tak, jak se má. Holky ustavěli a šlo jim to v celku obdivuhodně. Marty proto zašeptal. Hele, nerad bych se strapnil, takže se ohni pomalu. Pst, pomalu a nenápadně do prdele. Nenápadně vytáhni ten návod, co je na spodu. Adam tak učinil. Přesně tak, jak bylo v návodu, položili podlážku komovou částí na rovnou zem. To nebylo až tak těžký. Pak vzali kolíky, Oba se nejvíc báli tyčí, ale kladívko bylo taky zdárným protivníkem. Zatímco Martin držel kolíky správně ohnuté a věnoval své pohledy na ty, občas přivřel oči, protože se bál, jak to půjde Adamovi s kladivem. Proč zavíráš ty oči? Nechápal. Já ti nevím, nějak moc ti nevěřím. Proč? Protože ty ty oči zavíráš taky. Holky tím pochopili, že se stanem baví, nebo tím to vůbec nejde. Jste pozadu o jeden level, Křikla Renata a šla klukům pomoc se spojováním tyčí. Pak už byl boj, podržet je ve správném úhlu a stále spojené, když se druhý snažil nahrnout na ně plachtu. Uf, a umíš úzel? Adam nepatřil mezi nejzručnější lidi na světě. Uhní. Marty to sice taky nějak zašmodrchal, ale vypadalo to přijatelně. Jde se, ulevil si při pohledu na hotovou ložnici. Parta tedy mohla vyrazit a podívat se po okolí, cože to tu v tom kraskově vlastně vůbec má? Tak když se to vezme doprava, půjdeme i kolem Tomášovi chaty. <laughs> Začala Renata výpravu. Když to ale vezmeme doleva, je tam hřiště a hospoda konibar. Adam si neodpustil poznámku. No tak já bych to zakempil v hospodě. Ne, vložila se do debaty Natka. Vezmeme to doprava kolem Tomáše a pak to projdeme spodem přes les a skončíme u rybníka. Tam je hřiště a nad ním teprv Koníbar. No, zaváhali kluci, tak co nám zbývá? Richard Marhoun pravděpodobně nejznámější vězeň v České republice. Podezřelý z nájemných vražd a mnohonásobných krádeží. Původním bydlištěm v Rychnově nad Kněžnou. Přesto spoustu času trávil ve vesnici Kraskov, kde se údajně nacházela jeho chata. Marhoun se jednou pokusil o útěk z věznice a policie vyšetřuje i důvodné podezření spojence. Ty krásu, že jsem se to chtěl dozvědět, vydal ze sebe Marty, když jim Renata dopověděla mrazivou historii chaty v lese. Nezměníme téma? Nadce se to také na lehce poslouchalo, protože to neslyšela vůbec poprvé. Myslím, že změníme. Zarazila se Renata. Viděla totiž právě přibíhajícího Pavla. Už z dálky na něm byl vidět vztek. Vy jste mě tam nechali, buzny! Celý udýchaný, zřejmě z běhu, ze sebe okamžitě chrlil nadávky. dávky. Sestra ho uklidnila. Chceš lepáka? No, toho teda uklidní, smál se potichu Adam. Řeknu to mámě. Nic jiného ani nečekali. Nebyli nadšení a Pavel to věděl. Přesto se k ním připojil. Čumte, tady bydlí Tomáš. Tady má chatu, Tomáš? Opravila ho Renata. On se ale nedal. A co jako? Tamhle zase můj kámoš Hedy. Natka toho klukům vzadu upřesnila. To je jakože Honza. Je mu čtrnáct a má ohromnou přezdívku Hedy. Proč? Divil se Martin. Odpověď byla ovšem jen pokrčení ramenou. Pomalu se blížili k lesu. Tady je to hrozně hezký. Zítra večer bychom se mohli jít do lesa projít, nebo někdy. Jste tady přece na týden. Všichni se na to souhlasili. No, pokračovala až u rybníka. Sem se budem chodit koupat, nebo u hospody jsou i sprchy, ale týden vás to nezabije. Je teplo a voda je fakt dobrá. Rybník vypadal čistě a v odlesku slunce také teple. Marty mu se zalíbil. Byl vyloženě vodní typ a pokaždé se v rybníce nebo bazénu dokonce vyřádil. Fajn, a tohle je hřiště. Na hřišti pobíhala spousta dětí. Jejich křik by ustál málo kdo, teda aspoň tak si to mysleli kluci, kteří s dětmi zrovna nejlépe nevycházeli. Rodiče seděli kolem a popíjeli kafe nebo pivo. K nadce přiletěl fotbalový míč. Hej, Blonsko, hoď to sem! Celkem neochotně podala ho těm drzým chlapcům. Všechno bylo na kraskově takové pohodové. Skoro až k neuvěření, jak se tu dá relaxovat. Jenom to neříká dvakrát. Neuděláme si fotku, napadlo na ty. Se souhlasem se usadili na kolotoč a proběhla formace selfie. Tak kluci, jestli chcete, tak si to tady projděte. Loučili se na chvíli holky. My si půjdeme sednout tamhle za mamkou, je tam i strejda, teda on je to spíš chlápek, který už pár let mámu balí, ale já mu strejda říkám, když tak tam přijďte. Pak odešli. Kluci zůstali ještě chvilku sedět na kolotoči. Rozlíželi se kolem sebe a relaxovali. Pavle! Volal z protější poloviny fotbalového betonového placu Hedy. Teda asi si to kluci mysleli. Heďa na nazdar! Pavel za ním doběhl a vykopl přitom z rukou míč malému chlapci, který se chystal dokopnout zase svému kamarádovi. Dohrál Dej mi to, to je náš míč. Je docela sranda pozorovat, jak se tam hádají, prohodil Marty. Adam souhlasil a rozesmál se hned, jakmile přišla chlapečková mamina a Pavlovi vlepila facana. Teď to řekne mámě, kámo, smáli se. Kolem se smáli také některé děti, které celé extempore viděli. Rodiče se dále v pohodě bavili, jen jedna osoba tu celou dobu seděla, oči zlověstně upřené, žádný výraz v obličeji, jen stále ten samý strnulý set. Kdo to je? Napadlo Adama a málem na muže ukázal. Jak to mám vědět? Martin si muže všiml také až teď. Jejich odhodlání tu sedět se vytratilo, když muž obrátil svůj zrak ke kolotoči. Kluci se oba dva bez váhání zvedli a nejprve pomalu, pak trochu rychleji, vyrazili do hospody. Muž se pomalu začal otáčet zpět. Měl takový vysoký čelo, pronikavě modrý oči. E, jo, a na sobě měl černou kožedou bundu. E, a, a rifle. Zablácený kámo. No, vlasy takový krátký. Jo, a hnědý. Prostě byl divný, Kluci se předháněli v tom, kdo popíše muže lépe a do detailů. Přesto následovalo zklamání. Je mi líto, kluci, ale nikoho takového neznám. Řekla Hanka, která seděla i s holkama a strejdou v hospodě. Aha Posadili se. Co to bude, pánové? Servírka, mladá a nejspíš na brigádě? Pěkná. Jim nabízela jídelní lístek. Jíst nebudeme, díky, ale dáme si pi... <coughs> Adam se zarazil, protože ani jednomu stále nebylo osmnáct a zrovna před rodiči, jimž se svěřili do zodpovědnosti, to moc nechtěli riskovat. Dáme si kofolu, doplnil Martin. Hoši, dejte si bramboráky, mají je tady skvělý. Doporu... Aha, to je chlap. <laughs> Hoši, dejte si bramboráky, mají je tady skvělý. Doporučil jim sousedící strejda. Kluci si je proto objednali a v zápětí se tomu muži představili. Tak já jsem nějaký kanec. To kluky zarazilo při pomyšlení na to, že kanec se dvoří Hance. Pak dodal. Ale ne, dělám si srandu. To je moje přezdívka, dělal jsem tady myslivce po lesích. Jinak jsem fanda. Vypadal dost sympaticky, z kluky se dal do řeči. Dozvěděli se zajímavé informace o zdejších lesích, o tom, jak se pytlačilo, kde všude to má projít a jak i on sám jednou musel nastražit pasti proti škůdcům. Je fakt, že mě to bavilo, protože jsem nikdy nevěděl, co od toho lesa mám čekat. I po letech vás překvapí, když jdete kolem místa, kde už jste jednou byli, ale přesto se vám tam něco zdá jinak. Nevím, jestli mi teďka rozumíte, ale prostě není hezký pocit, když jste sám a v noci. Hoši, řeknu vám, nejhorší je jedna taková cesta. Myslím, že se tam tudy moc nechodí, takže ani by to neskoušejte. Ale tam... Co tam? Nevydržel zvědavost Marty. Tam byl prej kdysi někdo zastřelený. Kluci zmlkli údivem. Vrstvy kraskova se začínaly projevovat a člověk by to do tak malebného místa snad ani neřekl. Ale klid, to se jenom tak vykládá. Možná jsem to tenkrát zaslech jenom tady v hospodě, ale přece. Když tam tudy jdete, vybaví se vám to a pak máte husinu až na prdeli. Po svém výkladu se Fanda zasmál, nejspíš tím chtěl celou situaci odlehčit. Ty bramboráky byli fakt skvělý, pochválil Adam jídlo, když se servírka znovu přišla zeptat na jejich přání. Dali si ještě jednu limonádu a pomalu se chystali k odchodu. Dojdu se ještě vylejt, pronesl Áda a odebral se k toaletám. Ostatní se zatím pobavili o večerním plánu, jak moc se těší na monopoly a peníze či rozdrcení proti hráčů. Áda zmáčkl kliku, když v tom někdo udělal totéž na druhé straně dveří. Mezi nimi se srazil s mužem, kterého tak zlostně popisovali u stolu. Adam cítil, jak divoce se mu klepou nohy. Jak by se nejraději dali na útěk. Místo toho jenom pozdravil. Dobrý večer. Muž nepromluvil ani slůvkem. Prostě se sebral a se stejným kamenným výrazem pokračoval ve své cestě. Kdyby se Adam býval mohl pohnout, sledoval by, kam muž odchází. Ve skutečnosti ho ale radši spustil z ohledu. Tak to jsem málem neudržel a zaběhl k pisoáru. Tak to byly první dvě kapitoly knihy Následník trůnu. Pokud se vám to líbilo, tak já budu moc rád, když dáte like, odběr, na základě toho vám vůbec žádný další kapitoly neuniknou a třeba mi do komentářů napište, jestli chcete, abych pokračoval. Knížka má dohromady kapitol 15, takže se tady můžeme setkávat pravidelně každý pátek ve 22 hodin jako noční čtení. Mějte se pěkně, ahoj.